No a zdar, Vando, konečně jsme tady, zase opět u Witchit. Bohužel Halloween už skončil, ale já budu halloweenskou sérii natáčet až do 2. listopadu, protože nezapomeňme, že máme i dušičky. Jo, takže to počítám jako i do dušiček. Bude to video už z halloweenských map teda, takže už vám to se asi slibuju. Je tady jeden lovec. Tady budeme také ještě trošku trolit. Vidíte, že ta mapa je fakt dobře udělaná. Jsou tady dýně, tady skoro všechno, jo, jen tak teď jsme květinář s kytkou. Kytka. No dobrý. Kam šel? Jo, je tamhle. Oh shit. On něco ví. Tak, tohle je koule, nebo modrá taková koule, nebo dejme tomu nějaký kolečko, který nám jakoby dává víc jako toho nabíjení, že to je rychlejší, že nám dává toho víc. A má to tamhle nahoře, vpravo nahoře. A tohle to zase... Škoda tady. Myslím si, že jsme se mu ztratili, ale nevím. Vidíte, že se nám doplnilo ještě víc životů, máme teda zlatý už. 29 HPček a to jsme džbán, dřevěný, ty vole. Dřevěný džbán, ty. Tak, on mě už zahlíd, ale ono to je úplně jedno. Nebo mě asi nezahlíd, ale to taky nevadí, já si dáme pro životy za ním. Nevím, kolik můžeme mít maximálně životu, jo. Jo. Tak to vypadá, že to už je maximum. Tyhle, tak teďka měl obrovský štěstí, jo. Jsem svíčka. Tak dobrý. Oh shit. Ty vole, jsi se netrefil. Jo. A už se změníme jako čarodějnice. Jo, vyhráli jsme. Tak, mimochodem, ještě jsem vám chtěl říct jednu věc, že halloweenskou sérii budu natáčet každý rok, dokud teda budu chtít. Ale bude to jako dokud budu chtít natáčet. To je jasný, ale bude to začínat od 27. nebo 25. října a bude to končit na 100% 2. listopadu, jo. Takže může být pravda, že něco zítra ještě halloweenského natočím, buď video nebo jaký short. Tak, tady je nějaký zase ten gramofon, který nasákne ty předměty. A jestli to bude svítit fialově, tak to znamená, že tam je čarodějnice, mám taky slípky. Já něco slyšel, že se něco změnilo, tak uvidíme, třeba tady někde bude. Tak, slámy, kapr, fušta. Jako nemůže se třeba změnit na ty baráčky, na ty kamínky třeba tady, nebo nějakou břízu, to nemůže prostě, jo, to je jasný. Na kadibutku může, ale... A on je někde tady. Ale kde, že jo? Ale je fakt tady někde. Ty vole, kde je? Tak, víte, že ta slípka nám dávala už dávno najevo, že tady někdo je. A tak je. Můžete taky mlátit Včkem, normálně. Dáváte mnohem větší damage. A zabili jsme ji. A jo, čarodějnice jedna. A je tak mimochodem.
těšte se na vánoční speciál, který bude trvat od 20. prosince až do 30. jo, protože já 31. možná fakt na 50% něco vydám. Ale jako možná s ním nepočítejte, protože já jezdím na Silvestra pryč, takže nejsem doma. Ale může se stát, že můžu něco natočit, jo, že si to můžu připravit třeba 30. a vydat to prvního. Teda prvního 1. už dávat vánoční speciál nebudu, jo. Ale 31. A on nemá slívky, on vůbec nepoužívám, on používám kabinky, což je pro něj mnohem náročnější. Ale jelikož já mu pomáhám tím, že se vždycky prozradím. A ještě mu... Tak. Teď jste si tady taky mohli všimnout, že tady ty slámy nejsou už, jo. Tady byly. Kde ten lovec, on se teďka změnil na takovou, jo, taky kotouli dělá. Tím může fakt fatálně poškodit. Tak máme to 19 sekund. No, budu trošku trolit ještě. Tak se svíčka, oh shit, no a jsem mrtvej. No tak jo, tak jsem ještě naposledy vyčka, potom si dáme další mapu. A což bude už poslední mapa. Tady to je samozřejmě logicky předposlední. Dáme si potom mapu, která se jmenuje nevím jaká, ale bude se to hrávat na hřbitově. Tak chci vlastně skočit. Má ten hák, aha, no jo, ale to má to druhou schopnost. Lovec má druhou schopnost hák? Já mám teda ten gramofon na srdci, no tak já nevím, co má ten lovec. Když má hák, tak co má druhou, když ani nepoužívá. Tak jo, konec, je čas si hýbnout. A jdeme si pro další životy, tak už máme maximum, koukám, že on asi už ví. A my o něm taky, samozřejmě, už dávno. Kurva, teď jsem se fakt lek. To tady zatrasíme trošku. Teď to vezme určitě tudy. No jo. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. No určitě za náma. A on nás vidí konce. To bylo těsný. Jo, to třeba vypadá jak z Minecraftu. A vidíte, že ty věci se prostě tady náhodně generují. Vždycky každou hru. Jo. Tak nás dobře dal. Lovec a čarodějnice. Čarodějnice je mrtvá, lovec je šťastný. No tak jo. Už jsme na jiný mapě. Je to hřbitov. Ale je docela pěkný. Abych řekl pravdu, je docela pěkný ten hřbitov. Mně se hrozně líbí, to je fakt docela tematická ta hrovinská. Je hrovinský mapy jsem chtěl říct. Já jsem chtěl říct hrovinská tematika, ale to by se taky dalo říct. Co to je? Taky vajíčko. Chci být cvička, ale... Ještě chci být taková ta fialová, to je... Jo, on začal tady lovec! Tak to jsem si... to nebylo vůbec plánu, fakt slibuju, to nebylo vůbec plánu. O, tak to je jasný, no. Počká, tady má... Je. Vidíte, že si můžeme dokonce změnit na ty náhrobníky teda. A dobře rozkutálo teda. Tak to jsme si moc nezahráli. Tak jo. Sík. Máme se tady. Hej, keci. Měníme se za chleba, za půlku bochníku. Aha, takže on nemusí jako vkročit do toho kruhu, tady kolem.
já nevím. Jo, je tamhle, jak to máš ty? Ne! Ty vole, ne, už mě našel, ty vole. Si vyjď lopata. Oh. Jo, ale to není asi dobré, co? No tak jo, už jsme zase zpátky tady na této mapě, protože tato mapa je nejlepší. Podle mého názoru. Určitě napište, jaké video bude další. Jestli se vám ta výčet líbí, tak dejte like, odběr se zvonečkem. Nějakého balů, ty vole. Čekaj, co mi mám, ty vole. Tady vyhlížený. Lol. Jo, tak to vás taky vyhlíží, koukám. Von teda. Je to lovec. Ne, v kyně. Tak jo no. Tak samozřejmě zvědavý, jestli tentokrát zase vyhrajeme nebo nikoli. Jo, ty vole, jsem skoro mrtvej. Ne, to jsme se nedohodli, ty. To jsme se nedohodli. Sakra. Lovec. No tak jo, bando, doufám, že se vám toto video líbilo, dejte like, odběr se zvonečkem, napište, jaké bude další video v komentářích a zase zatím nashledanou, bando, čau.